V prvním slonem byla indická slonice Soňa, která po 5 letech odešla do Nového Ostrava. V minulosti také naše zahrada sloužila jako karanténa dovezených slonů pro střední a východní Evropu. Od té doby naší zahradou prošlo 24 slonů a jednu chvíli tady bylo i 11. V současné době držíme 3 slony africké, 2 samice, Kumbu a Sali, a samce kyta. Samec kyto je to největší zvíře, co je teďka nejblíž k vám. Kumbu a Sali pocházejí z Afriky, byly k nám dovezeny v letech 1983 a 84 jako dvouletá štěňata. Kumbu je to nejmenší zvíře, co má oba kly stejně dlouhé a pochází ze Zimbabwe. Sali je to střední zvíře, které má nejdelší kly, a samec kyto je ten největší, nejbliž u vás. Samec kyto k nám přišel v roce 2009 z anglického zoo Colchester, kde se v roce 2002 narodil jako první živě narozený africký slon z umělé inseminace. Chov slonů je velice náročný, jak finančně, prostorově, tak i pro nás ošetřovatele. Slon denně sežere 100 až 150 kg potravy. Z toho je asi 70% seno, tráva, sláma a pokus. Zbytek tvoří ovoce, zelenina, krmná řepa a granule. Našim slonům granule namáčíme, přidáváme do nich vitamíny a minerály. Každý slon je dostává zvlášť, aby tak máme lepší.